Na dubech roste něco, co byste určitě jíst neměli. To je ono. Abych našel tyhle malé stromy, musel jsem až na kraj lesa, protože rostou až tady. To jsou výstavní kousky, podívejte se. To je ono. Tohle je dubienka. Ten strom je jich plný. Dubienky nejsou deformované žaludy. Jsou to parazitní výrůstky. Hrály důležitou roli v magii a čarodějnictví. Odnesu si je do laborky, abych se na ně podíval zblízka. Dříve se věřilo, že dubienky dokážou ženám vrátit panenství. Jen se na to podívejte. Krásná tlustá larva. Vloupal jsem si ji do domu. Asi se diví, co se to děje. Podívejte se, tady ji máme. Je to larva žlabatky dubienkové. Je to drobný hmyz, který klade vajíčka do pupenů dubů. Larvy produkují chemikálie, které kolem nich vytvoří dřevnatý výrůstek. Podívejte se. Uvnitř je chráněná a jen tak se tam poflakuje. Dokud se z ní nevyvine dospělý hmyz. Hele, podívejte se. Koukněte se zblízka. Tohle je právě vyvinutá žlabatka dubienková. Hele, larva se uvnitř dubienky vyvinula v dospělý hmyz. A o tom to celé je. Tato malá stvoření v podstatě naruší genetiku stromu, takže duby místo toho, aby dávali energii do růstu listů, vytvoří tyto monstrózní dubienky a larvy se pak obklopí takovým množstvím jídla, jakým se jim zachce. To není špatný život, že? Podívejte se. Takhle to vypadá. A ty larvy tam přežívají, až se z nich stanou dospěláci. Naši předci využívali dubienky zajímavým způsobem. Snažím se z nich dostat tanin, neboli tříslovinu. A proto je takhle drtím. Tanin je přírodní sloučenina, která dodává barvu kůře a třeba také čaji. Před více než 2000 lety naši předkové objevili, že se z dubienek dá vyrábět inkoust. Přísady na můj inkoust jsou rozdrcené dubienky, voda a věřte nebo ne, rezavé hřebíky. Chemická reakce mezi taninem z dubienek, rezavými hřebíky a kyslíkem vyprodukuje barvivo. Tuhle várku jsem vyrobil už dříve. Tady už proběhla ona chemická reakce. Podívejte se na tu barvu, je to jako inkoust olihně. Dám to nad oheň a nechám to vařit, dokud se objem nezredukuje na polovinu. Směs se vaří a stává se hustší a tmavší. Fajn, tak to zkusíme. Začneme s písmenem J. První, čeho si při psaní všimnete, je, že barva není moc tmavá. Je světlejší, než byste očekávali. Ale ono to stmavne později, až to zoxiduje. Dalším problémem je, že se tanin zažírá do papíru, který se postupně začne rozpouštět. Hodně dokumentů bylo takto zničeno. Tanin prostě sežral papír, na kterém byl text napsaný. Naštěstí jsou specialisti, kteří umějí v takto zničených dokumentech číst. Trvalo by to roky, než bych něco napsal. Roky, než bych napsal jen seznam nákupu. Dubienkový inkoust se používal stovky let. Byly jim napsány některé nejvýznamnější spisy. Počínaje Svitky od mrtvého moře po romány Jane Austenové jsou napsány dubienkovým inkoustem. A je to Jimmyho dubienkový inkoust. Není to špatné, že?